Vítám vás u dalšího výkladu, milí štíři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte nějaké svoje plány? Plány tentokrát mají i lepší a pevnější základy, že to se jen tak nemůžou ty vaše plány zbořit. Ale jsou to plány ve vaší hlavě, které byste si přáli hodně realizovat. Ale uvědomujete si, že tohle, to, co si plánujete, nemůžete realizovat úplně tak sami? Vy se snažíte hodně soustředit sami na sebe, ale ono vás to pořád, ať máte jakýkoliv plány, ať uděláte cokoliv, vždycky a hlavně teďkon, to je spojený s vaší rodinou. Mně to přijde, jako byste dělali, že i máte hodně práce, aby jste nemysleli tolik na tu rodinu. Jako aby ta rodina se vám sama ozvala a aby vás sama rodina nějak chtěla, potřebovala, abyste byli zase důležitý, abyste víc byli součástí té rodiny. To je dobrý plán, ale já nevím, jestli to mám to tam tak úplně vyjde. Ale proč ne, zkusit to můžete. My za to nic nedáte. V rodině. Tam jsou jakoby těžký jakoby, procesy a neprocesy, protože i když to vypadá, že ta rodina by mohla vám v nějakých věcech vyhovět, tak mi to přijde, že je to takový trochu neupřímný. Jo, že ta rodina se ozve, když vás potřebuje, když vás nepotřebuje, tak se neozývá. A jsou tam jakoby procesy z té jakoby z té rodiny. Jsou tam změny. Ne, ovšem vám ta rodina úplně tolik říká. Ne, všechno úplně vidíte. Nějaký procesy a nějaké změny jdou úplně mimo vás. A jsou to informace, které se k vám ani nemůžou dostat. Ano, je to možná i pro vás dobře, protože to je zase nějaká taktika. Mně to přijde, že to je zase nějaká taktika té rodiny. Že teďkon si každý prostě jedete prostě ty konto svoje a nedokážete být celek. Pořád nedokážete být celek jako fakt rodina, co se semkne a drží při sobě. Ano, tam chybí i hodně, tam hodně chybí i odpuštění. Ale kdo co má komu odpouštět? Mně to tam pořád není jakoby, mně to tam pořád není jakoby jasný, kdo komu má co odpouštět. Proč by měla odpouštět jedna strana a ta druhá ne? Proč by to zase mělo být nevyvážený v té. Proč by to zase mělo být jednostranný? A mně to právě přijde, že je to jednostranný. Jo, mně to právě přijde, že tam je i jakoby jedna osoba, která jakoby nedokáže odpustit, nechce odpustit. A říká cokoliv, tak to není zase tolik úplně upřímný. Neříkám, že je to úplně falešní, ale zase jsou tam nějaký taktiky z té strany, z té osoby. Vytváří nějaký taktiky, že by to mohlo pro vás sklapnout, že možná tam nějaký to odpuštění a nějaký tý naplnění té rodiny, že by tam konečně mohlo být, že by tam to konečně mohlo fungovat, že by tam ty pravidla se mohly nějak nastavit. No ale já. Když mi to přijde jenom, co chce rodina a co chcete vy, tam jako prostě nefunguje.
ta rodina vaše není tolerantní k tomuhle. Nechce přistupovat na nic, co byste chtěli vy. Buď to bude podle nich, anebo to nebude vůbec. Mně to přijde, že jsou tam i takový jakoby falešní jakoby na vás jakoby lákadla, jo. Protože pořád vy ještě máte tu snahu, ať jste zaujmuli postoj jako máte moc pijat nebo cokoliv, tak pořád vás to jakoby ty linie se pořád chtějí spojit, jo. Pořád je to vaše touha, pořád je to vaše energie, kterou do toho stejně prostě cpete a snažíte si to tam protlačit, aby to bylo víc harmonický, jo? Aby ten proces byl k vašemu přání víc nakloněn té rodiny a já nevím, jestli to tam úplně tak klapne, no. Já bych vám to přál. Já bych vám tohle to všechno strašně přál. No, uvidíte sami. Jak říkám, je to v procesu, takže tohleto bude trvat víc než příští týden, ale tam to budete hodně řešit ještě. A jestli to všichni dokážete vyřešit, to je otázka. To uvidíte. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.